Hysterie kolem společnosti ČD Cargo se rozhořela koncem ledna letošního roku. V jednom z českotřeboveckých médií se totiž objevila zpráva, že firmou chystané organizační změny budou mít pro její působení v České Třebové negativní dopad. Ve skutečnosti je tomu jinak. My jenom měníme strukturu toho, jakým způsobem budeme řídit a organizovat provozní záležitosti, jednoduše řečeno vozbu našich vlaků. Z 6 provozních jednotek děláme 3 oblastní provozní ředitelství. Obvod Českotřebovské provozní jednotky, která vznikla v roce 2007, zahrnuje více jak 1200 kilometrů tratí s přibližně 140 tarifními body nejen ve východních Čechách, ale i v části Olomouckého kraje. Hlavním úkolem je svoz, odvoz, skladování, nakládka a vykládka zboží. I po 1. dubnu, odkdy bude organizační změna v platnosti, zůstává v České Třebové takřka vše po staru. V České Třebové se nic nemění, jen nad sebou dostane jiného šéfa provozní jednotky, který bude zároveň lépe hospodařit i s těmi zdroji, které máme k dispozici v oblasti atrakčního obvodu provozní jednotky v Praze. Žádnou provozní pracoviště v rámci atrakčního obvodu provozní jednotky České Třebové nerušíme. Byl jsem ujištěn předsedou představenstva ČD Cargo, že veškerý ten aparát a i samozřejmě obsluha toho uzlu nebo dejme tomu toho místa jako takového zde zůstane. V podstatě jde jenom o jakousi optimalizaci jejich provozu. K lidu může zůstat i asi 500 místních zaměstnanců tohoto největšího českého železničního nákladního dopravce. Pro provozní kolegy se nechystá žádné hromadné propouštění a podobné věci, jaké tady na začátku roku, řekněme, rezonovaly nebo vznikla ta obava. ČD Cargo v tuto chvíli je jednoznačně hlavním nákladním dopravcem. Na českém železničním trhu působí v úplně liberalizovaném prostředí, v konkurenčním prostředí a jsem moc rád, že se mu daří obstát. Za mě má podporu i v těch důležitých organizačních změnách. ČD Cargo za rok v České republice přepraví asi 60 milionů tun zboží, provozuje kolem 750 lokomotiv a denně vypraví průměrně 700 vlaků.